Tak říkajíc až do kuchyně, nebo lépe řečeno do obýváku hlavních postav děje, pozval režisér Milan Schejbal diváky nejnovější inscenace Příbramského divadla Obraz. Doslova z bezprostřední blízkosti mohou přímo na jevišti sledovat vzájemné návštěvy tří dlouholetých kamarádů v podání Lukáše Krále, Lukáše Typlta a Romana Štabrňáka, kteří se už přes 14 let dělí o nejrůznější slasti i strasti svého mládeneckého života. Až do chvíle, kdy si jeden z nich koupí obraz. Obraz veliký, neskutečně drahý a celý bílý. Antinus ze 70. let. Na to pozor. Dneska má podobné období, ale tenhle ten je ze 70. let. Ale zároveň hypnotizující. No. Hra Obraz je přeložená skutečně snad do všech světových jazyků a hraje se opravdu po celém světě. Hraje se neustále, hraje se i u nás v českých zemích, ať na profesionálních nebo na amatérských scénách, protože prostě vyjadřuje pocit současné generace. Napsala ji nejslavnější současná francouzská autorka Jasmína Réza. Jejíž hry jsou součástí repertoáru mnoha divadel na celém světě. Ona má takový zajímavý původ, už její jméno napovídá, že to není tak jednoduchý. Maminka Peršanka, tatínek Francouz, babička Maďarka, dědeček Švéd, čili mísejí různý kulturní povědomí a tolerance, to je vlastně to, co hýbe naším světem. Když mi říkáš, abych nedělala rusno, znamená to, že by se bez mě dalo dýchat. Proč já mám být pořád páté kolo u vozu? Ač sama žena, v Obrazu se Jasmína Réza zaměřila na muže a nabídla divákům naprosto mistrný pohled do jejich nejhlubšího nitra. Já myslím, že jste viděli, že to je laskavý pohled a stejným pohledem se na muže dívám i já. A myslím, že my obě, i s kolegyní Káťou Fixovou. Takže tím pohledem jsme se snažili koukat vlastně na muže i při úpravě toho textu. Já jsem si myslel, že pochopitelně jako každý chlap, že ženy nám moc nerozumí, ale musím říct, že během zkoušení téhle inscenace jsem se stal fanouškem Jasmíny Rezy a myslím si, že to vidí poměrně přesně. Skrz brilantní dialogy a herecké etidy všech tří protagonistů se diváci stále hlouběji noří do mužských duší. I když by se mohlo jednat jen o banální problém, jestli je obraz skutečně bílý, nebo snad skrývá i bílé linky na bílém pozadí, protože přece každý z nich si musí uhájit aspoň píť té své pravdy. Ať to stojí, co to stojí. Co před tebou? Ty barvy mě dojímají. Jo, a se ti to líbí nebo ne? A přestaň už konečně poručníkovat. Jak přede mnou můžeš říct, že tě ty barvy dojímají? Protože je to pravda. Pravda? Ty barvy tě dojímají. Jo, ty barvy mě dojímají. Ty barvy tě dojímají, Ivane. Ty barvy ho dojímají. Má na to právo. Ne, nemá na to právo. Nemám na to právo. Ne. Prosím tě. Proč by na to neměl právo? Ve většině případech si chlap hlavně myslí, že musí mít poslední slovo, i když to tak není, protože ženy nám dokážou dát co pro to. Ale tady přátelství těchto tří lidí ve hře Obraz je tak specifický už tím, jak je mnoholetý a tím, jak každý z nich je ale úplně diametrálně odlišnej ve svém životě, že to právě poskytuje krásné situace. A Jasmína Réza, která tuhle hru napsala, je velmi chytrá autorka, která má dáno do vínku to, že ty hry jsou nejenom vtipný, ale hlavně inteligentní a ze života. Tak si říkám, kamaráde, vrátíš se tam s flintou a odpráskneš ho. Uvidí, jestli si na to víš, co se jim plazí. A pak mi dojde, přece si nechodil 6 let na psychoanalýzu, aby si teď odpráskl svýho nejlepšího přítele. Samozřejmě muži se starali o kořist a to prostě máme v sobě zakorováno. Tak vlastně ten boj, neustálý boj se odráží v této hře a samozřejmě muži, na rozdíl od žen, jejichž úkolem je konflikty uhlazovat, zahlazovat, vytvářet pohodu, tak pro ně je to daleko, daleko složitější. Jako osobně teda pěst jako argument neuznávám, to ne. Rychlejší je to určitě pěstí, no, ale ta konverzace dá větší makačku. Ale nutno dodat, že tohle platí právě jen v tom mužském světě. Ženy by si šly asi ten obraz koupit spolu,